08:31. Branko domácích střelil hráč číslo 8. Matěj Kos. Nahrával hráč číslo 87 David Vlk. Stav utkání HC Rakovník HK Kralupy 2-0 a v témže čase si vyžádalo mužstvo hostí odechový čas. V čase 7:59 vyloučení současně hráči. Číslo 11, domácí, 2 minuty, Tomáš Šíma, menší trest hrubost a u hostů číslo 77, Verbík, 2 minuty, držení. Čas 15:27. Branko domácích střelil hráč číslo 15. Vojtěch Kovářík. Nahrávali hráči číslo 8. Matěj Kos. A číslo 19. Drda Lukáš. Stav utkání HC Rakovník. HK Kralupy. 3-0. V brance hostí došlo ke střídání. Brance hostí číslo 2, Němec David. Thank you.
zápasích střelil hráč číslo 6 Benda Petr po samostatné akci. Stav utkání HC Rakovník HK Kralupy 4-0. Skončila úvodní třetina utkání krajské ligy mužů mezi domácím mužstvem HC Rakovník a hosty HK Kralupy s výsledkem 4-0, když obranky domácích se postarali hráč číslo 11 Tomáš Šíma, hráč číslo 8 Matěj Kos, hráč číslo 15 Vojtěch Kovářík a číslo 6 Petr Benda. Čas 25-29. Branku v oslabení střelil hráč číslo 22. Petr Kounovský nahrával hráč číslo 16. Macháček Vladimír. Stav utkání HC Rakovník HK Kralupy 5-0.
čas 35.05. Branku domácí střelil hráč číslo 23. Nekvinda Jiří, nahrávali hráči číslo 14. Šíma Michal a číslo 11. Šíma Tomáš. Stav utkání HC Rakovník, HK Kralupy 6-0. Utkání HC Rakovník HK Kralupy. Tuto třetinu vyhrálo mužstvo domácích 2-0. Když o branky v této třetině se postarali hráči číslo 22 Petr Kounovský a číslo 23 Jirka Nekvinda. Čas 48.30. Branku domácích střelil hráč číslo 8 Matěj Kos. Nahrávali hráči číslo 15 Vojtěch Kovářík a číslo 87 David Vlk. Stav utkání HC Rakovník HK Kralupy 7-0. V brance domácích došlo ke střídání, když Tomáš Burgera nahradil Vladan Růžička.
53-20. Branku domácí střelil hráč číslo 11, Tomáš Šíma. Nahrával hráč číslo 10, Jakub Najman. Stav utkání HC Rakovník, HK Kralupy 8-0. Skončilo utkání krajské ligy o první místo ve skupině výsledkem 8-0. Děkujeme oběma mužstvům za předvedený výkon a těšíme se za týden na další lahůdku HC Rakovník Junior Mělník. Dobrou noc.